Takže dobrý večer. Já vás vítám tady na diskuzi, která se bude věnovat tématu spravedlivé transformace z pohledu místních lidí. A nejdřív bych chtěl předat slovo Janu Majíčkovi z nadace Rózy Luxemburgové, která vlastně vznik publikace stejnojmenné v rámci projektu Příležitosti spravedlivé transformace pro občanskou společnost podpořila. Se mě těší, že můžu vás všechny přivítat, ať už tady na Zoomu nebo na Facebooku, a jménem nadace Rózy Luxemburgové a jménem naší ředitelky Jony Gvazděcké, která bohužel nemohla se zúčastnit dnešního webináře kvůli neodkladným pracovním záležitostem. Téma sociálně spravedlivé a ekologické transformace je jedno z klíčových témat naší doby. A ať to tak nemusí vypadat podle veřejné debaty, tak klimatická změna, proměna, která s sebou nese, tak probíhá všude kolem nás. Zatímco se na ní připravuje velký biznis, tak alternativy, které by zahrnovaly zájmy lidí, jsou téměř neslyšitelné. Proto jsem moc rád, že mohla vzniknout publikace, kterou dal dohromady platforma Reset, se kterou jsme společně už druhý rok zkoumali právě možnosti sociálně spravedlivé ekologické transformace. Tentokrát jsme, myslím, šli ještě o něco dál, protože díky Mikuláši Černíkovi a jeho kolegyním a kolegům se podařilo dát dohromady publikaci, která jde přímo do regionu a zabývá se hlasy lidí a v těch místech, kterých se bude nejvíce ta transformace dotýkat. Tak doufám, že se vám dnešní debata bude líbit. Určitě si stáhněte publikaci, šiřte ji a doufám, že to bude dobrý impuls pro to, aby ta transformace proběhla tak, jak ji chceme všichni vidět. Děkuji moc za slovo a přeji příjemnou debatu. Díky moc krát. A já bych předal tímto slovo Zdeňce Brožové, jestli můžu, která je jednou právě ze zástupců iniciativ, se kterými jsme ty rozhovory letos dělali. A vlastně bych se chtěl zeptat, Zdeňko, co vy vlastně jako CHEPSCO pro klima děláte v otázce participace a v otázce spravedlivé transformace? Tak hezký dobrý večer. Já děkuju za slovo, Mikuláši, a za pozvání do této debaty. My jako spolek jsme se vlastně o otázku spravedlivé transformace začali zajímat někdy před rokem a půl. Přišla vlastně nabídka zapojit se jakožto nezisková organizace do transformační platformy, kterou vlastně vytvořil Karlovarský kraj pro potřeby tvorby plánu spravedlivé územní transformace. A vůbec asi pro potřeby komunikace s dalšími subjekty celé této problematiky. A my jako vlastně zástupci neziskového sektoru nebyli jsme tam samozřejmě sami, byli tam i, nebo v té transformační platformě jsou i další neziskové subjekty a my jsme volali hlavně potom, aby docházelo k nějakému transparentnímu a přehlednému informačnímu toku směrem vlastně k lidem do regionu a k ostatním subjektům a organizacím. Aby zkrátka jsme měli přehled, co se děje, co se připravuje a co se plánuje. Proběhlo vlastně loni i letos proběhlo několik jednání transformační platformy, vždy tedy v online prostředí a diskutovalo se tam ohledně vlastně plánu spravedlivé územní transformace našeho kraje. A my jsme věděli, nebo z toho celého jednání bylo jasné, že informace ohledně celého toho procesu jsou značně jako zkrátka neplynuly tak asi, jak by měly plynout, protože celý ten proces se nastavoval dost jako pro nás zmatečně a hodně jako za krátkou dobu. A to, jak vlastně
směrem vlastně od Evropské unie, tak i směrem vlastně od ministerstev. Zkrátka těch informací bylo docela pomálu a k nám jako k lidem a organizacím v kraji se jich dostalo ještě míň. My jsme teda několikrát jednali ohledně plánu. Byl nám představen vlastně plán územní transformace, jaké má priority, jakou má kraj vizi. Nicméně nám stále jako chyběla nějaká lepší komunikace směrem k lidem a občanům, protože o tomto procesu, a platí to i doteď, nám přijde, že se komunikuje velmi málo, že o něm velmi málo lidí i organizací ví, což podle nás není dobře. My jsme spolek, který se snaží také propagovat aktivní občanství, ale pokud vlastně informovanost je docela malá, tak sami máme problém se k těm informacím někdy dostat. Takže to byl náš hlavní úkol, co se týče vlastně účasti na té platformě, že jsme chtěli, aby ten tok informací byl daleko lepší a větší. Ten plán územní transformace má teďka už asi nějakou čtvrtou verzi. Je tam, lobovali jsme za to, aby se tam projevila nebo aby se tam vepsala právě i ta potřeba transparentní komunikace a participace občanů. A ona se tam dostala, je tam takové velmi, velmi jakoby krátké kapitolce a bylo nám jasné, že během toho časového limitu, který prostě byl pro zpracování toho plánu, nemůže vlastně k nějaké plnohodnoté participaci ani jakoby moc dojít, ale snažili jsme se, aby v následujících letech, kde se vlastně ta transformace bude dít, tak aby byly vyčleněny třeba nějaké finanční prostředky pro to, aby se prostě lidi dozvěděli o tom, co se bude dít a mohli se i do toho procesu sami aktivně zapojit. Bylo v Karlovarském kraji proběhlo i vlastně veřejné projednání toho plánu, představení někdy okolo června. Nicméně potom ta komunikace už začala, mi přijde tak trošku váznout. Nyní se ale jsem koukala nové informace, že se vlastně spustil nový web v Karlovarském kraji, jmenuje se vlastně Měníme kraj, kde se snaží kraj informovat o akcích a aktivitách, které vlastně v procesu transformace teda dělá a bude dělat. Takže doufám, že tímhle tím krokem se trošku aspoň budeme dozvídat, co se děje. Ještě možná bych mohla zmínit vlastně velké transformační nebo strategické projekty, které vlastně v rámci plánu, v plánu územní transformace jsou představeny, nicméně my jsme velmi jako čekali na informace ohledně těchto velkých projektů. Vlastně náš kraj to nazývá i srdce transformace. Je to, myslím, 8 velkých jakoby projektů, o kterých jsme ale měli velmi málo informací, nemohli jsme se vlastně jako nějak nic moc ani dozvědět, a což se nám moc nelíbilo. Snažili jsme se pátrat a postupně se ty informace tedy jako dozvídáme a dozvídali jsme se. Nicméně chci říct, abych to shrnula. Ten proces probíhal tak velmi rychle a tak nám přijde komplikovaně, že obyčejný člověk, ale i jako subjekt, který se o tu transformaci zajímá, měl velmi málo možností se zkrátka dozvědět relevantní informace o věcech, které nás tady čekají. A pokud vlastně myslíme si, že pokud lidé nebudou vědět, co se v kraji plánuje a co je čeká, jaká velká změna je vlastně čeká,
tak se dost dobře může stát, že ji vlastně nepřijmou za svou. Což vidím jako velké riziko. A zde vidím teda ještě velký jako úkol ze strany kraje tohleto dělat lépe. Tak to byl asi tak na úvod. Jo, díky moc, Zdeňko. A já bych teda tímhle předal slovo Ondrovi Paškovi, jestli nás slyší. Tak dobrý večer, děkuji za možnost tady vystoupit. Já pracuji v Hnutí Duha, kde se věnuju spravedlivé transformaci a obnovitelným zdrojům, jejich ekonomice a tomu, jak je dostávat blíže k lidem, třeba ve formě komunitní energetiky. Já to vezmu trošku víc ze široka. Stojíme na prahu bezprecedentní změny našeho energetického systému. Když se podíváte na to, co má nová německá vládní koalice v programu, vytkla si zrychlení odchodu od uhlí už k roku 2030, zatímco dřív tam bylo 2038. Podobně se vyjádřila i nová kandidátka na ministryni životního prostředí v české vládě teď. Čili stojíme na prahu velmi rychlé proměny naší energetiky z té uhelné energetiky na energetiku založenou na obnovitelných zdrojích. A na to budeme potřebovat samozřejmě nejenom zákony, nejenom dotace, nejenom vhodné podmínky ze strany distributorů a nejenom tu technickou infrastrukturu, montážní firmy a sítě a všechno tohle, ale budeme k tomu potřebovat také souhlas veřejnosti. A to je jeden z největších problémů, se kterým se u nás dneska potýkáme. Promítá se to i do té politické debaty. Viděli jsme poměrně ostré reakce, ostré vymezení z české strany proti tomu plánu Evropské unie, takzvanému Green Dealu, zelené dohodě, která specificky určuje, co by se mělo dělat, jaké cíle dosáhnout, jakých nástrojů ve smyslu povolenek nebo uhlíkových cel a podobně. Jakým způsobem by se to mělo udělat z české strany, ať už ze strany bývalé vlády nebo ze strany stran současné vládní koalice, přišla celá řada výtek, ne vždycky úplně fakticky podložených, ale spíš podložených nějakým strachem. A samozřejmě podložených tím, že ty strany vnímají nálady svých voličů, vnímají nálady ve společnosti. A to je ten problém, před kterým stojíme. Bohužel zatím zpátečnická česká politická scéna i řada médií nedokázala vysvětlit lidem, jaké přínosy ta energetická transformace pro ně má, jaké příležitosti tady se naskýtají a také jaká rizika tady jsou s tím, pokud tu energetickou transformaci neprovedeme, protože samozřejmě ona bude probíhat po celé Evropě i bez nás a je jenom na nás, jestli zůstaneme stát v ústraní nebo se přidáme k tomu technologickému a ekonomickému trendu, který tady běží celosvětově. A to je právě základní úskalí i té připravované spravedlivé transformace těch uhelných krajů. Zatím stát, jak už tady Zdeňka říkala, i jak ta publikace, kterou Reset připravil, velmi dobře pojmenovává, ta komunikace tady prostě neběží v tuhle chvíli. Velice úzká skupina, možná pár starostů, pár zástupců velkých firem je informováno o tom, co skutečně se za ty peníze, za těch 41 miliard z Evropské unie na transformaci uhelných krajů má postavit, jak budou ty velké projekty strategické vypadat. Zatím není známo, jak se budou moci občané
zapojovat, jak budou moci čerpat tyhle ty evropské prostředky, jak to budou moci dělat spolky, malé firmy, malé obce a tak dále. A to je přitom zásadní. To je přitom zásadní pro to, aby lidé s tou transformací byli v souladu, aby s ní souhlasili, aby prostě pochopili, co transformace může přinést pro jejich obyčejný běžný život. Že to není nějaký strašák, že to neznamená, že přijdou o pracovní místa, že zase někdo přijde do jejich regionu, do regionu, které už dost trpěly, ať už před válkou, po válce, další industrializací, další těžbou a tak dále. Těch obyvatel se na tyhle ty negativní, velmi negativní zásahy nikdo neptal a existuje tady oprávněný strach, že zase přijde nějaký další zásah zvenku a oni to zaplatí, ať už svojí třeba nezaměstnaností, proměnou té ekonomiky, proměnou toho kraje, kterou nebudou moci ovlivnit. My jsme se v Hnutí Duha soustředili na to, abychom tady vytvořili nějaké podmínky pro to, aby ta možnost informování občanů a také zapojování občanů, čili dávání hlasů lidem, aby mohli ovlivňovat spravedlivou transformaci, tak jsme se soustředili na to, aby tohle bylo umožněno. To je takový první krok. My jsme organizace, která působí na úrovni celé republiky. Máme sice několik místních skupin, ale naše hlavní gro leží v ovlivňování politik na úrovni celé republiky. Takže jsme se soustředili na to, aby právě v tom plánu spravedlivé územní transformace se objevila ta možnost financovat účast veřejnosti na rozhodování o spravedlivé transformaci. A myslím si, že se nám to povedlo v tomhletom prvním kroku, jak říkala už Zdeňka. V tom plánu se to objevuje. Objevuje se to dokonce v kapitole technická asistence, což je balík peněz, který je běžně určený na vlastně spravování těch evropských fondů, čili obyčejně to jsou peníze na úředníky nebo nějaké IT systémy, které stojí za tou správou těch peněz. A nám se povedlo v souladu ovšem s tím, co třeba doporučuje Evropská komise, tak část těchto peněz vlastně vyhradit na to, aby se za ně právě zapojovala veřejnost. Ale zároveň je nutné říct, že tohle je jenom ten nutný první krok a rozhodně to ještě není záruka toho, že se veřejnost účastnit bude, že ta účast bude smysluplná, že bude dobře připravená, že bude myslet na to, aby se ke spravedlivé transformaci mohli vyjádřit nejen lidé, kteří jsou vzdělaní a žijí ve městech a mají dobrý přístup k internetu, ale také lidé, kteří žijí ve vyloučených lokalitách, kterých je v těch regionech požehnaně, také lidé, kteří pracují v těch dolech a v elektrárnách, také lidé, kteří nemají prostředky nebo nemají čas na to vypisovat nebo číst nějaké strategické dokumenty nebo jim nerozumí, ať už jsou to lidé, kteří mají nižší vzdělání nebo matky na mateřské dovolené, které nemají prostředky a čas na to takovýchhle věcí se účastnit, ať už jsou to mladí lidé, anebo seniori naopak. Takže je potřeba teď, aby se vlastně ze strany těch regionů, ze strany místních spolků, ze strany obcí, aby se vlastně zvedl zájem a všichni, kdo mohou nějakým způsobem přispět právě ke komunikaci mezi místními občany, krajem a státem, aby se teď začali hlásit o to, že chtějí takovéhle projekty dělat, že se chtějí zapojovat, protože teď vlastně plán spravedlivé územní transformace půjde na finální schválení do vlády někdy v lednu. Jeho garantem je Ministerstvo pro místní rozvoj, které teď povede předseda Pirátů Ivan Bartoš. Takže já tam vidím určitou naději na to, že budou hledat nějaké cesty, jak to uskutečnit.
ale je prostě potřeba tady pořád znovu a znovu vyvíjet ten tlak zdola, ukazovat, že o to zájem je, že ty peníze se využijí a že skutečně povedou k tomu, k čemu vést mají, čili k smysluplnému zapojení lidí do toho, aby věděli, co je spravedlivá transformace, věděli, jak se do ní zapojit a mohli ty plány a projekty toho, to, co se bude dít kolem nich, nějak ovlivnit. Ondro, díky moc krát za tvůj vstup do dnešní debaty. Ještě než předám slovo Bětce Sobotkové, která se je tady s náma a bude mluvit, jak vlastně bude mluvit o tom, jakým způsobem tahle publikace vznikala, jakým způsobem jsme prováděli rozhovory, tak já bych ještě taky rád za sebe řekl pár slov k tomu, proč vlastně jsme se letos dali do toho projektu, který mapoval příležitosti spravedlivé transformace pro občanskou společnost. A vlastně díky němu jsme mohli publikovat ta politická doporučení zdola. My jim říkáme politická doporučení zdola právě proto, že jsme se snažili dát dohromady místní lidi z místních občanských iniciativ, které podle nás již dnes dělají tu spravedlivou transformaci. Tu spravedlivou transformaci, pokud ji bereme nejen v rámci toho rozdělení veřejných prostředků z Fondu spravedlivé transformace, ale šířeji jako změnu života v těch regionech na lepší místo k životu pro všechny a na místo, které zkrátka, kde není devastované a drancované životní prostředí. To je náš příspěvek k té debatě o spravedlivé transformaci, na kterou se nemůžeme koukat čistě jenom právě tím měřítkem toho jednoho fondu, skrze který půjde v těch následujících 10 letech zhruba 40 miliard do českých uhelných regionů. A proměna ekonomiky vyžaduje, jak už tady zaznělo, zkrátka širokou společenskou podporu. A my si ve stávající situaci jak klimatického rozvratu, tak těch turbulentních cen energií, které a hlavně teda plynu, které teď hýbou veřejnou debatou, tak i tou štěpící se společností na různých liniích toho společenského konfliktu, tak my si zkrátka nemůžeme dovolit vyplýtvat veřejné investice, a to nejenom finanční investice, ale i úsilí různých institucí, i úsilí lidí, tak to si nemůžeme dovolit vyplýtvat na opatření, která prohloubí nebo dají vzniknout novým nespravedlnostem, kterým již teď ty uhelné kraje, takzvané uhelné kraje, čelí. No a my jsme se zkrátka pokusili přispět k diskuzi o spravedlivé transformaci tím způsobem, že jsme šli do regionu, kde jsme právě, kde ty občanské iniciativy, ty místní lidé, které oceňují právě ponejvíce ti další místní lidé, kteří oceňují práci těch místních občanských iniciativ, tak to jsou pro nás ti lidé, kteří jsou schopní, kteří jsou relevantní experti a umí relevantně identifikovat ty problémy, kterým čelí v tom svém regionu, a zkrátka taky dovedou i nastínit různá možná řešení, kterými zkrátka můžeme skrze spravedlivou transformaci řešit vícero souběh různých krizí, kterým tyto kraje teď právě čelí. No a na jednom mezinárodním semináři letos, který pořádalo Centrum pro dopravu a energetiku a jmenoval se Cultivating Just Transition, tak tam jedna ze zástupkyní veřejné správy říkala, že by bylo skvělé, kdyby neziskový sektor a veřejná správa nebyly nepřátelé a netorpedovali na sebe navzájem a brali se spíš jako partnery. Tak takhle naše
Tahle naše publikace je zkrátka příspěvkem do takové debaty, partnerským příspěvkem pro veřejnou správu i kvůli tomu, aby zkrátka viděla, jak místní běžní lidé, stejně jako expertní neziskový sektor, zkrátka dovedli určit ty hlavní oblasti, kterým se spravedlivá transformace musí věnovat. My jsme mluvili s občanskými iniciativami ve všech třech krajích a v té publikaci říkáme o tom, že jde o jeden z nejdůkladnějších participativních přístupů ke spravedlivé transformaci u nás. A to i přesto, že jde o rozhovory pouze s 8 občanskými iniciativami, tak vlastně my jsme k tomu přistupovali tak, že právě ta metoda těch polostrukturovaných rozhovorů dává velký prostor právě těm lidem z občanských iniciativ vyjádřit jako vlastními slovy popsat, srozumitelně popsat ty hlavní problémy a ty řešení, ke kterým by spravedlivá transformace měla směřovat. A vy se možná ptáte, možná někdo z vás si stihl projít trochu tu publikaci a možná se ptáte, jaká jsou ta hlavní navrhovaná řešení, jaké jsou ty hlavní problémy. My jsme se je pokusili sformulovat do takové přehledné tabulky, která má 5 hlavních oblastí. Jednak je to, a jak už tady bylo zmiňováno, smysluplná účast při plánování a rozhodování. Potom je to smysluplná a důstojná práce. Za třetí je to dostupné a udržitelné bydlení, za čtvrté je to téma energetické i jiné chudoby a hlavně možnostech dostat se z dluhových a jiných pastí a dostat se z té energetické chudoby. A v neposlední řadě je to oblast změny v krajině, kterou jsme nazvali krajina přístupná lidem a spravovaná udržitelně. A ke všem z těchto 5 oblastí jsme vytipovali několik politických návrhů, o kterých se domníváme i společně s těmi iniciativami, se kterými jsme mluvili, že zkrátka mohou řešit tato témata, která jsou pro místní lidi palčivá. A vlastně tato témata mohou naopak sloužit i jako takové kritérium pro úspěch spravedlivé transformace, tedy k tomu, že se můžeme po nějakém čase ohlednout a zhodnotit, jestli ty investice z Fondu spravedlivé transformace a zkrátka jiná rozhodování o věcech veřejných jako vedly k tomu, že se zvýší hmatatelně kvalita života obyčejných lidí v takzvaných uhelných regionech. A teď bych ještě tedy předal slovo Běce Sobotkové, která vám může říct o tom, jak vlastně vypadala taková práce, kterou jsme letos dělali. Jestli mě slyší Bětka, může se přidat? Ahoj, slyším. Tak já jsem Bětka Sobotková a pracuji taky pro Reset a tady s Mikulášem Černíkem a dalšíma jsme pracovali na té brožuře, kterou, jak bylo řečeno, si můžete stáhnout na webu Resetu. A zároveň je i vytištěná, vypadá takhle. A jak Mikuláš říkal, tak jsme pracovali s 8 iniciativami. Vybrali jsme se proto, že jsme považovali za iniciativy, které nějakou formu té spravedlivé transformace již dělají. I přesto, že mnoho z nich, nebo někteří z nich, neznali ten pojem, nevěděli, co spravedlivá transformace je. O těch fondech nevěděl, což, jak Zdeňka už zmiňovala, je i tím, jaká probíhá ta komunikace mezi těma orgány a místními lidmi. Dělali jsme polostrukturované rozhovory, pracovali jsme na tom celém již asi od jara a vlastně to bylo hodně jako pro nás zajímavé. Byli jsme v Karlovarském kraji, v Severočeském a Moravskoslezském. Ty iniciativy jsme snažili se vybírat nějak různorodě, aby tam byly zastoupené různé, jak například nějaká romská organizace, tak nějaké ekologické organizace a tak dále.
Zajímavé je, že ve všech těch rozhovorech vyvstávaly podobná témata, nějaké palčivé problémy. Byly to často právě problémy s dluhama a s exekucemi. Byl to problémy s tím životním prostředím, kterým žijou, s pracovními místy a další. To se můžete dočíst v té publikaci a z toho jsme potom vyvstaly ty naše závěry. Asi je důležité říct, že ta naše analýza nemá být nějaká jako vyčerpávající analýza toho řešení, toho, kam by ty finance spravedlivé transformace nebo celkově spravedlivá transformace se měla ubírat, ale byla to nějaká snaha jako inspirace toho, co ty iniciativy již dělají a kam směřují a nějaký návrhy řešení těch problémů. Nevím, už mě toho moc nenapadá, možná mě Mikuláš doplní, jestli bylo ještě něco takového, co stojí za zmínku, když jsme ty rozhovory dělali, co jsme zjistili. Jo, já myslím, že jsi to řekla, řekla moc pěkně. Já bych ještě jenom taky chtěl říct, že vlastně tahle práce nevzniká v žádném jako váku prostě toho kontaktu těch místních občanských iniciativ například s ekologickým hnutím a například s veřejnou správou už je dneska vícero. Já bych zmínil za všechny i třeba aktivitu hnutí za klimatickou spravedlnost Limity jsme my, které vlastně letos uspořádalo takzvanou klimajízdu, už druhý ročník a během ní vlastně jsme měli tu možnost se potkat i s množstvím těch občanských iniciativ přímo osobně a myslím si, že ten osobní kontakt navzdory tomu, že dneska a samozřejmě jsme v té nepříznivé epidemiologické situaci, ale v létě, kdy to bylo ještě smysluplné a mohli jsme se potkávat za dodržování nějakých těch platných epidemiologických podmínek, tak zkrátka ten osobní kontakt je hodně důležitý i pro tu komunikaci a díky tomu projektu našemu zkrátka bylo možné na ty kontakty navázat a vlastně pracovat s nimi i například při pořádání veřejných debat a veřejných setkáních, během kterých samozřejmě se člověk může dozvědět něco o tom, jak je to zrovna s tím procesem přípravy plánu územní spravedlivé transformace. Ale mimo jiné se taky může dozvědět o tom, co dělají za skvělé věci jiní lidé třeba v blízkosti, anebo zkrátka, že se nám může takhle společně dařit měnit ten obraz uhelných regionů jako vyprahlé, vytěžené periferie, protože to je jako hodně částečný obraz. My jsme mimo jiné jsme se i snažili i touhle publikací a i těmi návaznými aktivitami poukázat na to, že v těch regionech zkrátka žijí lidé, kteří dělají fakt dobré, hodně inspirativní věci a jsou zkrátka ukázkou toho, jak člověk, pokud čelí nějakým problémům, tak může zkrátka jako vytáhnout si rukávy, vzít věci do svých rukou, spojit se s dalšími lidmi a změnit ty věci hmatatelně k lepšímu. A to je pro nás nejdůležitější vlastně věc a doufáme, že i tahle publikace bude malým dílkem k tomu, že zkrátka těch iniciativ bude vznikat víc a rozhodně jsme nemohli zmapovat všechny, spoustu z nich už v těch regionech je, ale i v dalších regionech zkrátka aktivní obyčejní lidé, kteří jsou schopní spolupráce, tak jsou zkrátka to nejpotřebnější, co potřebujeme pro spravedlivou transformaci v tom širokém slova smyslu. Mikuláš, ještě mě napadlo zmínit, že mi přišlo důležitý, že vlastně během i vytváření té publikace po té brožury jsme vzniklo jako takový druh jako síťování, že vlastně jsme i propojili některé ty organizace mezi sebou a i během těch debat, tak mi přijde
přišlo mi vlastně důležitý, že ty iniciativy a ty lidi, kteří něco takhle dělají, se zároveň seznámějí a můžou si navzájem i podávat ty informace, které získají, nebo ty informace, které jsou tak špatně distribuované, asi můžou nějak líp navzájem prostě poradit v tom, co dělají a kde sehnat třeba některé zdroje na jejich aktivity a tak dále. Tak to jsem chtěla zmínit, že mi přišlo jako zajímavý tohle zjišťovat. Díky. Tak a vzhledem k tomu, že nám nepřichází žádné dotazy z publika a také proto, že je už takřka 7:15 a vysíláme už 40 minut, tak můj komentář ještě, než bychom ukončili tento webinář a tuto diskuzi, tak jsou vlastně následné kroky. Možná se jako mnozí ptáte, co tedy se bude dít dál, jak člověk může sám přispět k tomu, aby zkrátka došlo ke spravedlivé transformaci, aby byla úspěšná, aby zkrátka znamenala změnu k lepšímu i pro vás jako pro obyčejné lidi. Tak postup příprav spravedlivé transformace už nastínila Zdeňka a Ondřej v tom, že vlastně ten plán spravedlivé územní transformace bude nová vláda pravděpodobně v lednu brát na vědomí a posílat následně do Evropské komise a už od roku 2022 už by mělo následně docházet k prvnímu k rozdělování těch peněz z Fondu spravedlivé transformace. Očekává se taky, že budou otevřeny výzvy v operačním programu spravedlivé transformace, který bude mít na starosti Ministerstvo životního prostředí. A to jsou věci, které se týkají právě toho formálního fondu, přerozdělení fondu spravedlivé transformace a určitě stojí za to je sledovat, minimálně stojí za to věnovat pozornost právě těm strategickým projektům, o kterých do dnešních dní zkrátka ne u všech má veřejnost příliš mnoho informací a tudíž není jasné, zda a jakým způsobem ty projekty budou fungovat v dalších letech. Takže si myslím, že i tam je otevřená cesta jako k podnětům, které mohou zlepšit jejich fungování a k podnětům veřejnosti určitě. Ale hlavně a podobně, jako už jsem to zmiňoval před chvílí v tom předcházejícím vstupu, tak důležité je vědět například o aktivitách, které konají místní občanské spolky právě v těch uhelných regionech anebo na celostátní úrovni. Pokud v žádném nejste v žádném hnutí, tak určitě má cenu se k nějakému přidat a spolupracovat na tom, jak zkrátka provádět ty dosažitelné změny, na kterých se člověk může podílet sám. A v neposlední řadě je také možné určitě podpořit činnost těch organizací, které se už právě o tu změnu k lepšímu pro všechny snaží. I k tomu mimo jiné může sloužit ta brožura a můžete zjistit brožura, ta politická doporučení z dola a ten dokument spravedlivá transformace očima místních lidí, tak může být takovým rozcestníkem právě na některé z těch organizací, se kterými můžete přijít do kontaktu a můžete podpořit jejich práci. Možná ještě závěrem bych vrátil slovo našim diskutujícím, jestli chtějí se nějakým závěrečným slovem ještě rozloučit s publikem. Já toho ráda využiju. Děkuju, Mikuláši.
Já jsem chtěla na závěr asi říct, že ta změna a ta transformace, která nás čeká, je pro nás vlastně velkou, největší zatím asi výzvou pro náš malý kraj, která tady byla a je jenom vlastně na nás, jak se zapojíme, jak co budeme chtít vlastně dělat, co budeme chtít vidět a jak si budeme hlídat, jestli ty projekty a ty aktivity opravdu k té změně vlastně povedou. Takže tímto i vyzývám ostatní, aby se zajímali a připojili se případně k aktivitám kraje nebo ostatních organizací tady v kraji. A děkuji za pozvání ještě jednou. Jo, já taky moc krát děkuju. Já jestli můžu závěrečné slovo, jedna věc, která tady nezazněla. Jedná se o... Tak já se velice omlouvám za hluk na pozadí. Jedna věc, která tady nezazněla se transformací energetiky, by měla přijít i příležitost pro běžné lidi, pro obce, pro bytová družstva, SVJčka a podobně, také, aby se sami podíleli na energetice, aby z ní sami měli nějaký profit, nebo aby se jim alespoň podařilo trošku zafixovat ty rostoucí ceny energie. Právě i spravedlivá transformace by měla přispět ke vzniku takzvaných energetických komunit, kdy prostě bude možné si nainstalovat fotovoltaické panely na dům, sdílet tu vyrobenou elektřinu se sousedem, nebo třeba s obcí, nebo zase naopak od obce ji odebírat a podobně. Pokud vím, tak všechny ty tři kraje chystají nějaká informační centra, nějaké agentury, aktivity, které by měly rozšiřovat tuhletu ideu mezi běžné lidi, učit je, jak takové projekty připravovat, jak ukazovat jim, jaké jsou ty možnosti a podobně. Takže pokud, kromě toho, že se můžete zapojit do přípravy té transformace skrz třeba nějaké místní spolky a požádat si tam o projekt nějaké zvelebení místní lokality nějaké nebo o nějaký sociální projekt práce s nějakou znevýhodněnou skupinou třeba ve vašem okolí, tak se můžete nebo budete se časem moci také zapojit přímo do té energetické transformace jako takové a zapojit si vlastní obnovitelný zdroj energie. Takže pokud máte nemovitost, nebo jste členy společenství vlastníků, nebo bydlíte v obci, která je otevřená takovýmhle věcem, zajímejte se o to a i tohle bude možnost, jak zapojit občany a mít nějaký prospěch z té energetické transformace. Tak a já vám tímto všem děkuju za pozornost a za účast hlavně a doufám, že až epidemiologická situace dovolí, tak se budeme moct potkat někdy i osobně při nějaké příležitosti, nejenom co se týká nejenom spravedlivé transformace, ale například i dalších aktivit, které dělá platforma Reset, platforma pro sociálně ekologickou transformaci, anebo nadace Rozy Luxemburgové, náš štědrý donor našeho projektu. Tak jo, moc krát díky a tímto se asi budeme loučit.